Gilnihal! Pojď. Dej pozor na Mehmeda. Přijdu hned. Kam jdeš? Pojď, Mehmede. Pojď, můj princi. Nigar Kalfo, pojď se mnou. Kam půjdeme takhle po ránu? Ty o tom nevíš? Včera má Hedevrana sultan. Buď ticha! Její jméno nechci slyšet. To jsem tedy zvědavá. No tak, děvčata, do řady! Dobré ráno, jak se máte? Díky, sultánko. Modlíme se za vaše zdraví. Taky někdy půjdu na zpěv. Budeme se učit spolu. S radostí, paní, aspoň na nás budou učitelé hodnější. Podívej, tvář má jako růže. To z toho setkání se sultánem. Jestli pak to ví naše Hirem. Určitě. A vidět její výraz. Tak, děvčata, odcházíme. Co chceš od Ibrahima, Hirem? Vždyť už není dozorčím. Stal se z něj velkovezír. Pravá ruka panovníka. Být tebou držím se dál. Navíc tu není, odjel pryč. Lekl se. Proto radši utekl. Uvidíme, kdo z nás dvou bude vítěz. Ach, pane na nebi, zkus mlčet a pojď. Počkej, Hirem. Včera si u dveří vystála Důlek. Tolik si doufala. Jaká škoda. Je mi tě moc líto. Klidni se. Jen klid. Teď chci být sama. We'll be right back.